tak já si ještě vzpomínám na dobu totality, kdy kdykoliv jsme měli nějakou návštěvu, nebo jsme byli potom, když už se to začínalo uvolňovat a měli jsme možnost diskutovat s hosty ze zahraničí, tak vždycky jsem měl tu tendenci naši republiku vystavovat, no představovat v tom horším světle, vždycky spíš zdůrazňovat ta negativa. A poprvé se toto změnilo právě v listopadu, nebo po listopadu roku 1989, když si vzpomínám, že když jsme začali nosit trikolory, tak to bylo takové to nádherné období a vzpomínám si na to, když se poprvé otevřeli hranice, tehdy jsem bydlel v Jindřichově Hradci, takže jsme vyjeli do nedalekého Rakouska a hrdě jsme chodili po ulicích Waidhofenu s trikolorou a byli jsme skutečně hrdí na to, že jsme Češi. Takže to byl takový první moment, kdy jsem si nějak uvědomil, že máme nějakou svoji národní hrdost a že máme zase být na co hrdi. Tak určitě jsou věci pozitivní, věci negativní. Já spíš bych se možná soustředil na ty pozitivní. Já osobně si myslím, že to češství je právě spojováno s naší významnou historií a tam právě bych zařadil hlavně tedy postavu Jana Husa, která je pro mě asi tou, bych řekl, nejvýraznější a potom Komenského, který má obrovský, také, stejně tak jako Jan Hus, obrovský dosah mezinárodní, ale ještě tam má jaksi ten, zase ten podtext, jako vidíme u Husa, že je tam ta mučednická smrt, tak zase u Komenského vidíme exil, což je možná také něco typického v naší české nebo československé historii, kdy k obdobím, kdy naši občané museli opustit zemi z určitých důvodů, tak je vlastně právě Jan Amos Komenský takový charakteristický, taková charakteristická postava právě pro tento častý exil. Tak já jsem se setkal při svém nedobrovolném pobytu v sudánském vězení určitě se všemi těmito čtyřmi hodnotami. Možná ta svoboda, to je asi to první, co nás napadne, když je člověk se octne ve vězení, kdy mu hrozí trest smrti, potom je odsouzen na doživotí, tak tam bych možná zdůraznil jednu věc, že svoboda je věc, kterou já osobně vnímám spíše jako v tom duchovním kontextu. Pro mě svoboda je ta svoboda v biblickém pohledu, to znamená svoboda od hříchu, kterou vlastně nám vydobil Kristus. A to je svoboda, kterou nám může dát pouze on a tuto svobodu nám nemůže nikdo vzít. Já znám spousta lidí, mluvil jsem se spousta lidmi, kteří prožili podobnou zkušenost jako já, byli ve vězení, ale oni stále přesto všechno prožívali svobodný život a to je právě ten svobodný život, který je v Kristu a to je ta, hlavně ta svoboda od hříchu. A to je něco, co vnímám v tomto širším kontextu a co si myslím, že nikdo, pokud křesťan prožije tuto svobodu, tak mu tuto svobodu nikdo nemůže dát jiný, ani mu ji nemůže vzít. Stejně tak jsme tuto svobodu jako křesťané prožívali už i za dob totality, prožívali tuto svobodu lidé za období protireformace a kdokoliv chce tuto svobodu, může ji poznat. A s tím souvisí také i ty další hodnoty, s tím souvisí pravda, protože pravda, jak často zaznívá, může být vždycky relativní. Pro mě, když se řekne pravda, tak je pravda absolutní a to jsou slova Ježíše Krista, které známe z Janova evangelie. Já jsem ta cesta, pravda a život. A nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Tak to je pro mě taková ta základní pravda, ta nejdůležitější pravda a od toho se odvíjejí ty další pravdy. Víra samozřejmě s tím souvisí. Ono je to všechno, možná tady bych zmínil vyjádření nebo ten známý výrok Jana Husa o té pravdě, aby člověk hledal pravdu, aby ji poznával, aby ji miloval, aby ji potom také mluvil a aby jí se zastával i v určitých dobách těžkých. A to si myslím, že je nádherné právě v tom kontextu s tou Kristovou pravdou, která je neměnná, která je absolutní.